Nemohli jsme zapomenout i na skvělé vzdálenější minipivovary. Za nejlepším ležákem v kraji musíme až do samého srdce Šumavy, na Modravu. Právě tam leží pivovar Lír a díky své dokonalé poloze je v létě rájem cyklistů a v zimě rájem běžkařů. Pivovar vlastně vzniknul díky tomu, že se pan majitel Lír postavil penzion, mnoho let ho provozoval a pak dostal žízeň a řekl si a hlad. A řekl, že si postaví restauraci a když restauraci, tak rovnou i s pivovarem. V nelehkých horských podmínkách se jim ale vede vařit ta nejlepší piva. Specializují se hlavně na ležáky, ale nebojí se ani experimentovat. Musím se pochlubit, že všechna naše piva dostala ocenění na těch nejlepších českých soutěžích. A náš takový bestseller je ta 12. Sváka 12. Lír, světlý ležák. Každý rok vítězí. Je druhá, třetí nastupních vítězů. Dnes už konečně mají novou varnu a budou tak moci uspokojit všechny své zákazníky. Základ je čistota a takový to nadšení toho člověka, protože když je člověk nadšený, má to řemeslo rád, tak tomu vždycky dá o trochu víc. Tady rozhodně na dobu zrání nehřeší. Nechávají pivo 2 až 3 měsíce zrát. Důležité je vydržet. Mě chutná nejvíc 12. Mně taky. To je skáka plný český pivo, uleželý, ideální hořkost. Já jsem hrozně rád, že jsem se řízením osudu někdy ve svých 14-15 letech k tomu pivovarnictví přichomítnul a vlastně jsem se do něj zamiloval. A kromě toho, že pivo je skáka nejlepší nápoj úplně ze všech, tak na pivovarnictví je úžasný to, že si pomáháme. Navzdory konkurenčním bojům a takové, tak pivovarníci pořád jsou takzvaně jako kamarádi.